Projekt 450 mililitrů naděje se po roce opět vrátil do Uherskohradišťské nemocnice, aby získal nové dárce krve. Donátory začal shromažďovat v roce 2018 v Břeclavi, odkud se pod patronátem nadačního fondu naděje rozšířil do celé České republiky. My jsme dělali ještě v rámci jednoho rádia Upíří týdny. A vlastně tady už tady tento nábor těch prvodárců krve vykrystalizoval z těch potřeb samotných těch transfuzních stanic. Oni nám říkali výborně, vy nám přivádíte dárce, ale my jsme potřebovali prvodárce, protože taková ta generace těch dárců, kteří byli dřív organizovaní, tak bohužel stárne a odchází. I letos dobrovolníci zareagovali na výzvu nadačního fondu a od brzkých ranních hodin zaplnili hematologicko-transfuzní oddělení Uherskohradišťské nemocnice. Během dvou dní se jich tam sešlo 254. Samozřejmě, že jsou přínosné, protože zrovna tady tyto akce jsou zaměřené na prvodárce a musíme říct, že jako je to pro nás velmi přínosné, protože chceme tu osvětu dárcovství krve vnášet mezi ty mladé lidi a jsme rádi, že přišli. Lidské životy zachraňuje krev, krevní plazma i kostní dřeň. Náboru dárců kostní dřeně se už více než 20 let věnuje Zdena Wasserbauerová, která jich za dobu svého působení získala 18 tisíc. O rozšíření registru se opět zasloužila i v Uherském Hradišti. V loni, teda, jak jsem říkala, že bylo 41 českých a z těch 41 bylo 9 ze Zlínského kraje. Nemám to třeba Hradiště, Kroměříž, ale 9 bylo ze Zlínského kraje. Předloni bylo 39 českých, ostatní ze zahraničí a to bylo 11 ze Zlínského kraje. Takže i když se mě nechce, opravdu někdy nechce, tak jdu, protože vidím, že to má výsledky. V nemocnici se pod vedením Zdeny Wasserbauerové zapsalo do registru 44 nových dobrovolníků. Celkový počet prvodárců krve činil 75 lidí. Kampaně se zájemci mohou dále zúčastnit ve Vsetíně, Zlíně, Břeclavi, Olomouci nebo Ostravě.